Najednou na mě, na Marka, dolehla nějaká zase jiná situace a s Markem je to teď dost divoký a já jakožto, co vím, co už máme otočený, tak se diváci můžou těšit na nahoru dolů od Marka, no, tam to bude opravdu, že já sám nevím a sám se těším na to, co bude dál ve scénáři. Dobrý den, hraná reality show Praha Den a noc. Co to znamená hraná reality show? Znamená to, že nemáme úplně přesně napsaný scénář, respektive máme ho, ale jsou to spíš nějaké body, které se musí stát a jinak jsou slova na nás. Úplně tak a samě bych to řekl, tam jako jsou situace, kdy prostě scénář máme nějaký strohý, hrubý scénář, máme daný. A jak třeba říká Joe, tak dva kamarádi si povídají o tom, že sklenice je z poloviny plná, tak už pak to okolo, co si k tomu řeknou, je čistě na nás. A je to čistá improvizace, nebo víte ty body dopředu a třeba mezi sebou se trošičku domluvíte, jak byste to chtěli hrát? Asi záleží na jaké situace se zrovna hrajou, že já miluju takzvaný jako small talk, kdy vždycky se musí říct nějaká hlavní myšlenka, ale je dobré předtím dělat jako nějakou normální konverzaci, takže já tam vždycky nahodím nějaké nečekané téma a baví mě, jak se ten kolega s tím vypořádá, když já tam začnu mluvit prostě, já nevím, o tom, že když jsem byla malá, tak prostě maminka mě stříhala na hříbečka, tak a teďko jako rozvíjíme tu konverzaci, tak v tom je asi ta improvizace. Je to tak, my máme třeba, byla situace, kdy komparzisti, který přijdou, tak kolikrát nevědí úplně ten scénář a je tam situace, kdy se toho víc hodí, že ho neví, protože pak ta jeho reakce toho komparzisty je ještě lepší v tom, když improvizuje, takže třeba vy dneska se nám to vyplatilo tohleto a ta scéna je pak mnohem lepší, když ta improvizace je fakt opravdu, že čistě improvizace. Stává se vám, že chcete se třeba někam dostat, ale nakonec výsledek je úplně jiný? Když teď přemýšlím, jestli něco takového, máš něco takového? Já nevím, jestli úplně takovýhleho, že by jakoby jsem chtěl se... Jo, stalo se mi to jednou s Oldou se mi to stalo, že v podstatě jsme chtěli udělat něco a nebo jsme zjistili, že to, co jsme zahráli, bylo mnohem lepší, než co jsme zamýšleli. Takže občas se nějaká takováhle věc stane, že člověk si řekneme si předtím, uděláme tohle, ale opravdu ta čistá improvizace je kolikrát nejlepší, pokud teda dokážeme podle režiséra zvládnout ty body, který on si přeje, aby jsme zvládli. A vlastně vaše postavy, vy hrajete postavy, snažili jste se je i vy nějak třeba vytvořit, mluvili jste do nich, nebo už vám byly daný jasně, že to bude taková postava? My je vytváříme za pochodu. My vždycky dostaneme scénář nějakým způsobem třeba týden předem a jak jsem říkala, víme teda, co se musí udít, ale to okolo, tu náladu samozřejmě trošku nás naviguje režisér, ale jsou chvíle, kdy to jako konzultujeme, že hele, tohle by Míša neřekla, pojďme to jako zahrát trošičku jinak, takže je to o nějaké spolupráci. Já jsem si řekl jenom k nějakým věcím situačním, kdy třeba Marek je hasič, já ve svém osobním životě jsem taky hasič, nebo byl jsem minimálně před seriálem, takže nějaká čest a nějaké jako slušné chování jsem chtěl si udržet v té postavě, takže vždycky při situacích, kdy třeba mi to přijde trošku za hranou, tak jsem prosil režiséry, aby mi trošku uvolnili v tom, že chci být furt slušně vystupující a nápomocný člověk, tak s tím naštěstí on mi vyhovujou a jdou mi vstříc, takže já si myslím, že jsem se hodně s postavou Marka ztotožnil. V některých věcech samozřejmě se rozcházíme, ale jinak držíme stejnou linii. Vy jste se taky s Míšou ztotožnila? To je dobrá otázka, protože na začátku jsem vždycky říkala, že ano, že samozřejmě jsou tam drobné nuance. Já jsem jako důvěřivá vůči lidem, já jako Windy, ale jsem víc racionální. Míška je taková prostě naivní, milá holčina, která si asi tu naivitu jako prosazuje trošku více a občas je na mě trošku iracionální, ale jinak je zlata. Byt, kde vlastně natáčíte, tak se nachází v centru Prahy na Opletalové ulici, jestli se nepletu. Co na to sousedí? Já tam teď nejsem, tak já nevím. Pravda, já teda teď můžu říct, sousedí, nám sousedí jakoby ve finále nic skoro neříkají, protože tam jako nevzniká nějaký velký ruch. Občas je scéna, kdy se dělá mejdan, ale to se snažíme udržet vždycky na úzdě a zvládnout se to co nejrychleji, aby jsme nerušili nějaký soužití sousedů, takže se snažíme fungovat v tomto směru ohledně a jako sousedí žádná stížnost zatím nebyla, takhle bych to řekl. Diváci vás vidí na obrazovkách opravdu často, jak dlouho a často natáčíte? To je asi individuálně, záleží. Třeba já jsem vlastně v té první části byla na bytě, takže jsem natáčela vlastně každý den, fakt od rána do večera
ale teď se ta moje linka trošku rozchází, bydlím někde jinde, nebo ta moje postava bydlí někde jinde, takže já třeba natáčím teď třeba půl dne, pondělí až pátek jinak, no. Já zatím musím říct, že já jsem momentálně pondělí až pátek a když přijde nějaký volnější den, tak slavím. Já jinak jsem bohužel od rána do večera, nebo bohu dík, já jsem za to rád. A zatím Marek zůstává na bytě, zatím Marek má dost prostoru, takže já točím od pondělí do pátku, od rána do večera. Jak jste se vlastně k této hrané reality show vlastně dostali? Absolvovali jste casting, nebo jste byli osloveni přímo? Myslím, že každý trošičku jinak. Mně teda přišla nabídka a potom jsem šla na casting a řešili jsme to a musím říct, že ty castingy jsou hodně dobře vytvořené, že opravdu mnoho z nás charakterově, my jako herci, neherci, jsme velmi podobní těm našim rolím, vždycky něčím, takže nakastované je to opravdu výborně. Já souhlasím, já už to říkám po několikrát, když se nás někdo zeptá, za mě Vítek Pokornej a celá produkce udělala výbornou práci ve výběru, že tam si lidi opravdu všichni sedli. Když třeba teď tam nemáme Míšu, konkrétně jako Vindy, nemáme, tak já beru, že ten kruh, který je v podstatě, tak není úplný. Takže já jsem byl třeba taky oslovený, ale prošel jsem si castingama. Já byl původně castovaný na Karlose a díky bohu jsem byl přehozený na Marka, protože s Karlosem bych se úplně nestotožnil a jsem za to rád, jaký byl výběr a jak říká Míša, Vindy, tak výběr byl jako výborný. A co vaše postavy čeká? Na co se můžou diváci těšit? Čím byste je nalákali? Záleží, kde koukají. Já teda koukám na Vojo, takže vidím úplně ty nejnovější díly a musím říct, že moje linka je aktuálně velmi divoká a doufám, že teďkom jako ze dna půjdu nahoru. A co ty? Já jsem byl původně, jak všichni vědí, Míša je moje bývalá přítelkyně, takže logicky, když mezi námi nic špatného nebylo, tak já jsem měl zase oči pro ní, když se vrátila, nebo jela do Prahy. Tím, jak se odstěhovala, tak najednou na Marka dolehla nějaká zase jiná situace a s Markem je to teď dost divoký a já jakožto, co vím, co už máme otočený, tak se diváci můžou těšit nahoru dolů od Marka, no, tam to bude opravdu, že já sám nevím a sám se těším na to, co bude dál ve scénáři. A co čeká vás osobně do budoucna, co se týče pracovních projektů? Chtěli byste se dál držet herectví? Já to takhle úplně nemám, respektive myslím, že já tím jako nepřemýšlím takhle, že vždycky ty projekty beru tak, jak jsou, snažím se užívat si tu přítomnost, brát si z nich co nejvíc a potom vždycky se jako ukáže, kam mě ta cesta zavede, ale aktuálně se soustředím na podcast, který máme a samozřejmě na Praha den a noc. Já jsem, jak jsem říkal, já jsem byl hasičem, stále teda ještě jsem a dělám zároveň hudbu a já bych se chtěl udržet jenom v tomhletom biznesu, jakoby zůstat v podstatě u herectví a posunout se někam i hudebně, takže já určitě bych chtěl v tomhletom zůstat. Když bude ta možnost, tak budu jenom rád. Tak moc děkujeme za rozhovor a budeme se těšit na obrazovka. My děkujeme. Ahoj, čau! Nazdar! Ahoj! Nazdar, Milanku! Ještě doprava.